To, jak obrovský potenciál je ve školácích z Prahy 1, teď ukazuje fotografická výstava jejich výtvorů. Momentálně je na stěnách základní školy v Mikulanské ulici. Děti, které navštěvují místní fotokroužek, měly ve tvorbě naprosto volnou ruku. Vidět tak můžeme množství portrétů, které vznikaly v ateliéru. Na snímcích je zachyceno i zátiší a budovy centra Prahy, nebo pohled na to, že sportovní fandění, hlavně to fotbalové, nemusí být vždycky jenom špatné. Fandění jakoby fanoušků není žádný zločin, že to, když se jde metrem a řve se, tak je to jenom, aby jsme jako byli lidi, jako aby když kolem jdoucí lidi jdou a viděli nás, tak se pousmáli, že to jsou ty fanoušci, věděli, jo, tak dneska se hraje tohle. Spíš takový náznak, jakože jde třeba tam vidíte nějaký sedlice a podobné věci, žádný dělbuchy, že ho nebyly, jde o to spíš jako ukázat těm lidem, aby věděli, že to není žádný zločin, že to nemyslíme jak špatně, to myslíme dobře. Já jsem se spíš zaměřil třeba na Rudolfinu nebo na Hrad Pražský. Žákům ale v kroužku nestačí mít jenom v pravou chvíli prst na spoušti foťáku. Kromě toho, že tedy děti vyráží po Praze a fotí věci, které jsou zajímavé, vždycky si vyberu nějaké téma, já nevím, architekturu nebo sport, jak jste viděli, nebo něco takového, tak velká část práce potom spočívá v práci na počítači, v úpravě fotografií a samozřejmě ve vyvolávání fotografií, což je vlastně mnohem náročnější než to samotné focení. To, co vlastně já ještě učím, je, že vlastně se fotí v ateliéru, že si můžou vyzkoušet prostě osvětlení, úplně jinou atmosféru, prostě úplně jako jinou náladu. Aktuální výstavou, ale pro začínající fotografii jejich tvorba rozhodně nekončí. Já bych rozhodně někdy chtěla fotit hrady třeba. Nebo potom mě taky láká zátiší, rozhodně fotit. Já bych chtěl fotit asi portréty, nebo budovy. Žurnalistický fotky. No tak asi portréty, nebo nějaký lidi, vystoupení třeba nějaký. Mě baví nejvíc fotit na makro, takže zblízka různý věci. No asi taky ty lidi a zátiší. Tak, jak je vidět, na příští výstavě budou určitě k vidění další zajímavé snímky, a to nejen krásné Prahy 1.